Tak jdeme na to. Tak tohle je Bolt Halle. Ahoj, já jsem Vít Rýznar, zakladatel studia Bloomfield a platformy Brno Bolt a tohle bude na spoustu let náš nový domov. V Bloomfieldu se staráme o vizuální identity značek a dlouho jsme hledali místo, které bude takovým walk-in studiem. Místo pro design, které bude k dispozici všem. A taky už jsme nějakou dobu hledali vhodný multifunkční prostor pro naši platformu Brno Bolt. Chceme totiž v Brně vytvořit i místo s přesahem do kultury. Místo pro umění, eventy, výstavy a workshopy. Chceme, abyste si se mohli přijít cokoliv nafotit, natočit, nahrát podcast, zkrátka cokoliv kreativního. Zatím jsme na začátku, ale těchto zhruba 500 metrů čtverečních bude stát za to. Chcete nás podpořit? Odebírejte newsletter, sledujte nás na sítích, nebo prostě napište. Co nevidět, už se snad potkáme na některé z prvních akcí. Stay bold! Odebírejte newsletter, sledujte nás na sítích, anebo prostě napište. Stay bold!